Já mám furt... O můj bože. Aha. Ne, to si děláš srandu. Dobrý den, pane Kravčenko. Dobrý den, halo. Halo, halo. Halo. Slyšíme se? Pane Upan. S basivem, pane Kravčenko. S basivem. Zapomněl jste náhodou, co? Ne. Je poradat, ne? Kolik měla by porada? Ve 21.00. No, no, a kolik je? 21.04. Jak, kde jste? Já jsem u Weaselu. U Weaselu, no výborně, dobře, tak pojďte, pojďte, pojďte. To už tam jsou všichni? A už jste zavolal všem ostatním. Nebo to mám zařídit já, aby přiběhli. Pojďte, dojděte k nám a řekneme si dál, jo? Dobrá, rozumím. Tak zatím. Dobrý. Asi si nenagiloval ty vlasy. Všichni zdrhají ode mě. Hele, Pedro. Henky ještě na výcviku. Zdravíčko. Dobrej, dobrej. No, jo no. Já bych se potřeboval domluvit na reklamu s někým. Jasně, tak pojďte dál. Dobrá, díky. Vy jste z jaké společnosti? Já jsem z Dynasty Leasing. Jo, to je ta firma, co to dává na to, na splátky ty auta, že? Jo, myslím, že má nějakou patroládu tam. Jakou patroládu? A nevím, co to je. Dobrý den. No dobrý den. Zrovna tady máte celý výzl na poradě, tak se můžete domluvit. Super, já vás zdravím, abych si chtěl s někým domluvit spotu reklamního na Dynasty Leasing, jestli by bylo možný. A ten spot jsme řešili spolu, ještě jste mi neposlali ty věci k tomu, které jsem To jste řešili asi s kolegou, jako já právě, on to předelegoval na mě, že má vás práce, tak... Tak já vám dám na své kontakty, na e-mail, tak i telefon a poprosím vás veškeré vaše požadavky, co byste chtěli v tom spotu, tak mi poslat na e-mail a to pak tady zkonzultujeme všechno. Dobrá. Dívá se na zbasy a kroutí hlavu. Aha, dobrá, díky. Když tak tu šotovku vyvolit celé prvé, kdybyste se aspoň směl. Mluvíte na mě? Ano. Já vám nerozumím! Jo. Super, tak já vám děkuju. Pane Vlach, tu čepici, dolů, když tak. Ne. Tak, můžete. Tak, 9, 3, 4, 5 a 5. Myslím, že to, co je pod tou čepicí, je méně reprezentativní, než to, co mám na hlavě teďka. Dobrá. Já vás prozvoním, abyste věděl. Prosím? Co jste dělal zase? Nebo. No. Dobrá, já jsem si nestihl nagilovat vlasy. Já vám děkuju, určitě vám to pošlu ještě dneska. Jo, super, já se jenom vyprovodím teda. Což tady nahoru, sundejte křutovku. Ale to nevyřeší ten problém, co mám pod ní, pane Kravčenko. Šotovce na poradě. No. Já rozumím, no. Tak Henky tu není třeba vůbec. No on má patroládu, dít to psal. Jakou patroládu? Jsem hojí taky na patroládu. To je patrola, pane Kravčenko. Děláme reportáž ohledně akademie policejní. Děláme super tajný záběry POV přímo z kadeta. Počkej, to už probíhá. Tenhle bazén se mi moc líbí. Prosím? Máte skryté kamery? A co jsem na to dělal? Ano, máme. Co, pane Morgan, ještě jednou? Pardon?
To asi doplňme do té porady, to bychom měli pořešit, no. Tak, kde máme stačný? Paní Blossom se omlouvá, že nedorazí, že je nevolno. A paní Doufám, Sky že už nevím. Ten paní Sky nevím, ta se neomluvila, nepsala a kontakt, jo, mám na ní kontakt. No, paní Sky si stěžovala, ale na poradu se nedostaví. Ono jí to blbě vychází, no. Vždycky se něco stane v rodině a nemůže přijít. Já se jí pak ujmu individuálně. Myslím si, že by mohla prostě dělat to, co dělá, chodit za lidma, ptát se jich na různý věci, vtipy za stovečku a takový, a pak by to akorát mohla dát tady Levajmu, ať z toho udělá něco... A ten diamant prostě přebrousí na něco koukatelného, takhle. Dobře, takže no. Panstvo, dneska v menším počtu vás teda vítám na náhradní poradě zpátku. S tím, že tady máme pár palčivých témat, které se dneska budou probírat. Vzali bychom to teda od zhora dolů, s tím, že já jsem tam dávala hnedka první bod, což mělo by focení Weasel Crew. V tomhle počtu předpokládám, že je to bezpředmětný vůbec řešit. Tak, přesuneme se teda na bod číslo 2. No a máš slovo reklama pro demokratickou stranu. No, já bych nejdřív asi udělal tu žalobu Daily Globe, vzhledem k tomu, že tady s námi sedí dneska opět náš advokát Mauricio Cesar, aby nemusel sedět u bodu, který se ho netýkají. OK, takže bod číslo 4-5. 4-5 a... No, vidím tady 4-5 teda. Guns Radio, odchod Viktora, takže to Viktora shrneme asi i tu žalobu. Ano, přesně tak. Já jsem od minula zapracoval na nějakým seznamu toho, co vlastně můžeme proti Daily Globe vytáhnout. Konkrétně Daily Globe asi, nevím jak na to navážem, možná pokud se ukáže, že pana Lagounova nějak přesvědčovali a nebo jestli jsou na to nějak napojení, tak můžeme žalovat i je, ale tahle žaloba by se stahovala hlavně na pana Lagounova, což je člověk, který podle jeho slov vlastní Guns Radio a vlastně s ním odešel z Weaselu. Jako první věc, za kterou bychom ho mohli žalovat, tak je podvod, že tvrdil, že je novým majitelem rádia Guns, přitom... Ale je tam zpronevěra? Ano, ano. Zpronevěra, pokud se zjistí, že nějakým způsobem vlastně majitel rádia, teda majitel Daily Globe, pomohl panu Lagounovi založit tu licenci. Ale tam myslím, že to prošlo legálním způsobem, jenom prostě tvrdil, že je vlastníkem rádia Guns. Možná může se tvrdit, že je vlastník rádia Guns, ale není to vůbec vázaný na naše rádio Guns, takže bychom mohli vlastně jeho i žalovat, že používá jméno firmy, který vlastně jako není jeho duševní vlastnictví. Na to potřebujeme e-maily s princem, jak minulé, tak i nově vzniklé, potřebujeme mít s ním nějakou e-mailovou komunikaci, kde nám vysloveně řekne, že panu Lagounovi nic oficiálně nepředával, nedával mu žádné licence, žádná licence ani pod panem princem nebyla. A také zjistit vlastně v zápisu té komise pro licencování, kdy to vzniklo, jestli to bylo před zmizením pana prince, a nebo až potom. Další je teda ta krádež duševního vlastnictví, protože vlastně všechno, co na tom rádiu bylo, tak je majetek Weaselu, není nikdy napsaný, že by to vlastnil Prince, protože Prince dost pravděpodobně neměl licenci, tudíž žádné vlastnictví toho, co vyrobil, všechno šlo za Weaselem. Pan Lagounov si to, pokud to nevysílá pořád z našich serverů, což by přijde teda úplně dementní, kdyby to byla pravda, tak... vlastně asi ukradl data z našich serverů a vysílal si to tam někde od toho bývalého Life Invader studia. Jenom promiň, že ti do toho vstupu, jak by dokázal ukrást data ze serverovny, která je chráněna zámkem, od kterého nemáme klíče nikdo.
Druhá věc je, kdyby se dokázal dostat do zašifrované konzole, kdyby chtěl ukrást data a hlavně by tam byl lock ohledně toho, že by se na tu konzoli vůbec napojil. A třetí věc. Čtvrtá věc, kdyby mechanicky chtěl převíst servery, tak by musel víceméně se stejně dostat do týmnosti, takže vysílá furt no. Ze servery. No tak je možný, že mu Prince dal nějaké přístupy k složkám v tom serveru a když byl schopný tam nahrávat nové písně a podobně, tak možná byl schopný i vytahovat to, co tam bylo. Já do toho naskočím. Odkud vlastně my jsme vysílali? Z jakých antény? Z jakého vysílače? Z naší budovy přímo? Nebo jsme někde měli nějaký vysílač? No. No, protože pokud tady vysílá, tak nebýt ta anténa, respektive ten vysílač jako přímo na tom místě. Ne, tak... ale oni by museli mít přidělený přístupy stejně k ty konzoli, která řídí to vysílání. Tak to záleží, jako jestli si prostě stáhl nějaký software, to už záleží. Ale že mě spíš zajímalo, odkud oni teď vysílají. Oni teď odkud vysílají. To je spíš jako otázka, kde mají vysílač. Ono nejde o vysílač, ono jde o to, jak můžu vysílat pod stejnou frekvencí, jako jsme vysílali my. No, 90, ano, o tom mluvím. Ano, proto, o tom protože tak či tak by potřeboval mít přístupy do serveru, na který by museli nahrát, nebo který by museli přesměrovat na ten počítač, ze kterého jde teďka to vysílání. Možná je to nějaký externí server a pan Prince mu od toho dal veškeré přístupy. Ale to tak či tak to nedává význam tomu, protože je obsazená tady ta frekvence. Oni no by museli to... mít třeba 96,5 nebo nevím teďka, jak je ta frekvence, 69,00 nebo 60, je, myslím, že ta frekvence, takže oni by museli mít 68 nebo 70, protože půl frekvence byste rušili mezi sebou. Dobrá, tak to teda zjistíme od pana Prince, jak to teda je. Zřejmě, doufám. Dobrá, takže další bod. Vlastně to, že přenešel naši značku pod konkurenční rádio, tak by se mohlo jednat o... Je mě slyšet? Jo. Ten styl, jakým převedli tu značku pod svoje vlastně křídlo, ten Daily Globe, tak by se mohlo jednat o jistý druh pomluvy, protože na naší reputaci to určitě nějaký vliv mělo. Ponížilo nás to a nebylo to pro naše PR vůbec dobrý zásah. Takže jestli se nemýlím, Mauricio, šlo by to i nějakým způsobem zavést na to, že nás poškodili i reputačně? Určitě by to do jistý míry šlo, pokud se nám podaří prokázat, že tam bude nějaký pochybnosti o tom vlastnictví, no. No tak víceméně, co se týče fotky Legeta, tak tam už došlo k tomu, k té krádeži, čímž to pádem přes naše reportáže zdiskreditovali jednoho z politiků, čímž to pádem nás použili k tomu, aby urazili nebo víceméně šířili pomluvu o někom. Přesně tak, tady ale důležitý říct, že oni hrajou roli vydavatele toho videa, čili my co ještě potřebujeme zjistit, kde je přímo autorem. Oni sice hrajou roli vydavatele, ale to by tam nesměli mít svoji autorskou značku, ano. Kterou oni tam mají evidovanou, čímž to pádem oni jsou zástupci autorského práva. No my budeme potřebovat zjistit, kde je přímý autor toho videa. A od něj podívejte se na Twitter, teďka vydávali celkem dost tweetů, co se týče nějaký skupiny, jenom vteřinečku, já to najdu. Všechno to vyfoť, když tak. A je to teda, studio naleznete na Capitol Boulevard 9060. A ty jsou od nás, jo, to vyjde za 12 minut na výzlu. Všimnul jsi si, že The Streets, Theo, tak byl podepsaný na... Fakt? To je ten samej? Tak ty tomu nerozumím teda. Já si chtěl zeptat, Daily Globe má nějaký papír, že na toho Lagunova bylo převedený vlastnictví od toho Prince? Existuje na to
Takhle, my nemáme doklad o tom, že k nějakému převodu vlastně došlo, nám dal pan Brooks, pokud se nepletu, když tak nemůže pan Zbasem opravit, jaký je teď stav věcí, to, že tam 70% asi vlastní cca Lagunov a ten zbytek vlastní NM Group, což je skupina, kterou má jak velké části právě pan Brooks a spol, což se mi zdá trošku divný z toho hlediska, že pan Brooks je člen komise, která se tímhle zabývá a zároveň. Takže by tam mohlo dojít i ke střetu zájmu. No, já jestli jsem to správně pochopil, tak princ vlastníkem, ne, vždycky to byl Weasel, tak on by nemohl na nikoho převíst jako vlastnictví. Proto je potřeba kontaktovat prince, který byl určitě bych řekl minimálně duševním vlastníkem. Posloucháte, pane Kravčenko, ano? No ano, samozřejmě. Jo, ano. To je nejzásadnější krok teďka, obnovit nějakou komunikaci mluvit nahlas, s panem princem. Hlavně já mám takový dotaz, no. Pokud se vlastně něco mělo převádět na Daily Globe, tak to muselo být přece u notáře ověřeno. A hlavně by tam musel být přítomen na prince přímo. Ano, přímo pan prince tam musel být a musel být razítko notáře. Pokud tohle se nestalo, je to neplatné. Tak... Přesně tak, jenže to, k tomu budeme potřebovat toho prince, aby nám dosvědčil, že k tomu nikdy nedošlo. A na základě toho my můžeme zažalovat z velké části pana Lagunova a myslím si, že by na to šlo potom navázat i z Daily Globe, protože ty to samozřejmě použili ve svůj prospěch a museli vědět o tom, že to není pravda. Já vzhledem k tomu, že pan Brooks v tom je silně zainteresován. Defrost. A když je zažalujeme, nemají to jako oni dokázat, že k tomu vlastnictví to je to ale nešlo. Risk z našeho hlediska, protože my nevíme, jestli tam tak skutečně je nebo ne. A proto by bylo nejdřív před tou žalobou naschromáždit co nejvíce důkazů, přesně, aby my jsme byli schopni zažalovat a měli jsme to podložený, protože stílet na prázdno a žalovali bychom rovnou u ústavního soudu. No a poslední bod je Lagunova smlouva s Weaselem, za kterou vlastně tady u nás byl. Pravděpodobně ta smlouva už je neplatná, ale trvala 2 měsíce a za celou tu dobu vlastně nám neplatil ze zakázek nic, neproběhla žádná spolupráce. Takže to bychom určitě mohli předvést. Buď to, on nebyl vůbec aktivní, neměl žádné zakázky. My bychom teoreticky tu smlouvu mohli zneužít proti němu, protože tam bylo vázané to, že jestli se nepletu, že on je povinen jakoby vykonávat tu práci. S tím, že on ji nevykonával, takže my bychom mohli teoreticky vytvořit dokument ještě před tím přepisem, s tím, že my mu tu smlouvu vypovídáme. No, ta smlouva už je vypovězená, to je ten problém, že většina věcí v té smlouvě, to není něco za co žalovat, za to můžeme tu smlouvu jako vypovědět, žalovat, ale my bychom teoreticky jakoby mohli vytvořit dokument, který by, nejednalo by se vlastně o nic neprávního, protože došlo k porušení smluvních podmínek z jeho strany, protože on nenaplňoval práci, ke který byl pověřen, čímž to pádem on už v dobu, kdy on ten Gansrádio chtěl převíct na Daily Globe, tak by neměl k tomu pravomoc. Protože on už by měl vypovězenou smlouvu v té době. Ta smlouva ale jenom jednala o tom, že mu poskytujeme prostory a čas vrátit nemůžeme, aby jsme mu ty prostory jakoby sebrali za to, že a ta smlouva se nezabývala žádným vlastnictvím. A je tam taky, že jedná v dobré víře, ale žádná komunikace za celý ta 2 měsíce neproběhla, takže předpokládám, že pokud oni u soudu budou se snažit tvrdit, že to rádio trpělo pod Weaselem a že chtěl od toho utíct pryč, tak my tohle můžeme předvíst, že vlastně on vůči nám nic neudělal. On byl povinný to rádio vlastně víc a že to vlastně Weasel mu k tomu předal veškerý dokumenty, podklady a veškerý to rádio dál pokračovalo. Jediný problém, co už jsem se bavil s panem Legetem, je, že my nebudeme mít jak jednoduše dokázat nebo zjistit, jestli on nějaký zakázky měl nebo neměl. No tak jako buď to předvedou, že nějaký měl a budem vyžadovat peníze, protože tam je, že 35% mají nám, anebo žádný neměl a to znamená, že to rádio prostě bylo neaktivní kvůli jeho chybě a tím pádem... To je prostě neměl žádný důvod od Weaselu odejít, jo, on s náma nějak nekomunikoval, takže to se dá určitě taky přesvědčit soudce, že oni to udělali ve zlý víře, ve zlém úmyslu. Nebyli povinni mu ty zakázky dohadovat, on byl povinný ty zakázky si skánět sám. Ano. A hlavně my bychom teoreticky mohli teďka oslovit nějak jako podniky ve městě, zdali mu nějaké zakázky zadávali.
To bychom mohli, no, to je možný. Tím, že když by nám řekly firmy, že panu Lagunovovi a ty zakázky zadávali, tak víceméně máme svědky zase na naší straně. No, oni už si zatím mezi tím ale stihli změnit celé logo rádia, už si to přejmenovali i vlastně na... A my je můžeme žalovat zase na základě ušlýho zisku. Ono nejde tolik o to jméno, jako o to, že prostě na tom rádiu jsou naše data, naše reklamy a tak dále, jo, už jenom prostřednictví toho, když se to ještě jmenoval... Je to furt podepsaný Guns Radio by Weasel News. No, no, ani neví, jak to změnit mentálové. Už to tam není, oni už to mají změněné, myslím. Nejsou tam už ani naše data, jo. To mi neříkejte ani tohleto. To si sakra myslí o sobě. Jakože prostě jen tak si přijdou, řeknou si, teď je Guns Radio naše a budeme to vlastně provozovat, jakože to je naše značka, náš výtvor. V žádném případě já vám říkám, že ty šmejdy prostě potopíme. Nezajímá mě jak, ale prostě potopíme. Souhlasím, já omlouvám se teď, ale lidi už jako na to, moje lidi už na tom pracují, co se týče Daily Globe. Tak to nechápu. Co si ty parchaní kurva do prdele myslí? Že je to tady nějaký zasraný Luna Park nebo co? Vlastně určitě těm hovadu ročím prdel na sračky. Okay. Jsi trochu ztratil, Jakube, hele. Trošku si ulítl do jiného. Já bych řekla, že jsi se trošku ztratil ve století, ale to je jedno. Jo, já vím, já se omlouvám, ale tak můžeme pokropit potom, ne? Jakubovi leze na hlavu pokropit. Ta prohibice, ty vole. Říkám, ale to je upřímně řečeno, co se týče Daily Globe, tak já na to mám nasazený své lidi, kterými schánějí informace ohledně Daily Globe. Jako, jestli ten soud nevíde, tak jsou další možnosti, ale pokud nepoužívají naše duchovní vlastnictví, to nevidím až tak jako velký problém. Prostě můžeme si založit vlastní rádio, jenom prostě najít člověka, který by to vyřešil technicky. A proč my jsme měli pouštět vlastní rádio, když už my jsme ho měli? Oni si ho mají pustit sami nový. To je pravda, jenom říkám pro případ, že by ten soud nedopadl v náš prospěch. Jo, že je možnost si založit nový rádio, použít tam ty věci, které už máme, které prostě byly vlastně svý výzlu. Ty věci, které používá Daily Globe v tuhle chvíli. No, tady pan Petr říkal, že už se nepoužívají, ne? Oni tam používají stále naše reklamy a všechno. Naše reklamy tam používají? No, já jsem tam slyšela jako ještě nahrávky od pana Prince a podobně. No jestli tam furt hraje reklama na Pizzwasser, tak si vezmeme jejich hrdla, no. Hraje. Takže vlastně tam dochází k tomu, že nám ucházejí zisky z našich reklam. A na Pizzwasser máme hlavně jenom my licenci. No tam je toho tolik, ale hlavně musíme začít tím princem. Jo, to je vlastně ten pilíř, na kterým to všechno postavíme. Takhle zjistíme, co všechno můžeme žalovat. Jo, potřebujeme zjistit, jestli předával nějakou licenci, jestli s nima byl v komunikaci, co vlastně jim všechno předal, jak se s ním domlouval. Když se nám podaří kontaktovat pana prince a on nám dokáže doložit, jako, že to je naše, tak máme v podstatě vyhráno. No. Ano, takže pane Kravčenko, máte s ním nějaký komunikační portál, jo? Můžete mu napsat? Dobře. Já mu napíšu hlavně mail, no, jestli mi teda odepíše. A to je to ten... Může někdo ty záznamy z toho rádia nahrát, než je na paměti, že by to tam nemělo být? Aby to tam jako... To by bylo velmi chytrý. Jo, to je důkazní prostředek číslo jedna asi, no. Dobře, tak se o to někdo postarit, ty udějte nahrát. Staráš se o to, Mauricio? Já zkusím tam. Okej. Okay. Tak v tuhle chvíli máme teda Daily Globe dořešený, tak já vás poprosím, pane Cezare, aby jsme mohli pokračovat teda v té poradě. Děkuju moc, Mauricio. Jestli seženete ty nahrávky, tak to budu jedině ráda. Určitě já si udělám výlet v autě dlouhý. Jo, my a vás vyprovodí. Dobře. Naschledanou, děkujem. Naschledanou, se. To máte aspoň kvalitní stereo. Tak. Já mám ten scout. A pan Mourek teda doma, jo? Nebo v tvý kanceláři? Mourek? Pan Mourek. Já se poseufám. Můžete běžet. Kdyby jsem to řekl? Cezar, to jako kostky jsou vrženy. I ty bruté. Takový věci, to si zapamatujete, pane Kravčenko, ne? Dobře, Cezar, dobře. To nemůže jít zkomolit ani, ne? Cezar. Ale vy jste mu říkal jinak.
Mauricio je křesním, no. No, má dobře Mauricio, no. Ale já to byl... Caesar neříkej mi, jo, protože pak příště to bude Seager nějakej. No, ale pak už se teda zkomoli. Mhm. Tak, vracíme se zpátky teda na linku, co se týče porady. Dávám ti zase slovo, Noahu, a je to reklama pro Demokratickou stranu. Dobře, tak... No to jsme už tady mohli to v Mauricia nechat, protože on je zastánce Demokratické strany, on mě požádal vlastně prostřednictvím jejich předsedy Cenka Saky, že by chtěli reklamu přímo na Demokratickou stranu. Ptal jsem se na to ještě pana Legeta a to by zajímalo, jestli vůbec jako chce mít do toho, nebo jakou formou bychom to udělali předtím, než něco jako bude říkat svoji představu. Tak jsem se chtěl zeptat hlavně pana Alvareza, pana Kravčenka, a pana Vokise, jestli by do toho šli. Tak za mě určitě je to dobrý tak. Myslím si, že s Demokratickou stranou máme dobré zkušenosti, že Petr, jestli se nepletu. Nebo? Jo, přesně. Ty možnosti tam jsou, ale oni mají docela aktuální tu promo. To, co se dělalo, není až tak starý. No tak tomu... když ti zaplatit za nový? Jestli ti zaplatí, tak... Prostě to není problém, či? Určitě chtějí zaplatit. Prachy asi nebudou problém. Ale já si myslím, že ta reklama není aktuální vzhledem k tomu, jak furt ti politici končí a přicházejí noví. No. Tak, to bychom teda asi měli shrnutý. Konkurenci Daily Globe myslím, že můžeme přeskočit, o tom jsme měli sáhodlouhý debaty teďka, co se týče žalob. Já bych jenom poprosil, příště nepište prosím konkurence, jo, to tam ne. To tam oni nejsou konkurence, oni jsou prostě vejškrab z hajzlu, s prominutím. Tak, jsou vlastně. Levy, reklama na GFC party, máš slovo. Tak já už jsem posílal ten scénář, nevím, jestli se ho všichni četli, jak tady pan Poup po nás chtěl ten reklamní spot na nějakou jejich party. Kdo? Zástupcem pan... Mad Mongo a GFC. Jo, pan Poup, nevím teď křesní jméno. Myslím se to. No, tak ten nás kontaktoval ohledně té GFC reklamní reklamu na tu party samotnou a nevím, v jakým to je stavu, protože co jsem měl poslední info, tak se říkalo, že se docela spěchá a teď nevím, jestli se k tomu už vyjádřili, jestli jim někdo posílal ten scénář nebo tak. Hoď mi ho prosím tě do e-mailu, nebo respektive... Oni se to chválili. Oni se to chválili. Jo, já jsem to posílal, byl jsem tam i s těma dalšíma dvěma pány, s tím JJem a Chandlerem a říkají, že se jim to líbí. Ok, tak tím pádem tam ještě je, jsou tam dva herci, ty jsou vlastně, no a říkal, že si jednoho klidně vezmeš, tak potřebuji ještě druhýho herce do toho spotu, který by tam měl takovou, no, hlavní roli, herci mají dvě hlavní role tam, tak se na to někdo cítí, si to prosím pročtěte a dejte mi vědět, že byste se toho chtěli nějak zúčastnit. Jaký styl herce hledáš? Mám hodně jako takových unikátních individuálů, kteří jsou charakterističtí každej svým způsobem. Jo, tak pokud někoho seženeš, tak to bude ideální. Přece jenom, jo, když tam tak... máš být ty, tak si seženě asi někoho k sobě, no. Koho bys chtěl? Upovídanýho Mexikánce s chodícím černým trhem, nebo Turka, který točil pornofilmy, nebo Henkýho tam můžeš mít? No, možná Henký se tam hodí, protože jedna role je tam taková jako depresivní bez energie a ta druhá je taková energetická. Takže jsem myslel, že Henký se hodí na energetickou a jestli ty zvládneš zahrát depresi, tak můžeš mít depresi. Já poslední dobou mám deprese celkem silný, takže já bych to klidně zahrála. Tak stej, jak se to rozdělíte, mě to je fakt asi jako jedno jenom. Prostě komu se to bude hodit, ještě nevím, prostě termín natáčení, to se asi domluvíme pak s JFC, ale zatím ačujeme tak nějak dopředu. Samozřejmě tam bude potřeba i jako dost komparzistů, takže kdo si nezahraje tu hlavní roli, tam je furt ten komparz. Perfektně. Johne, ujmeš se teda toho kontaktu s tím GFCčkem? Jasně, jsem s nima v kontaktu, řešíme to, ono je to u nich zaseklý v bodě, že hledají hostesky na tu party, na ten večer, nabízejí 25 000 za
jednu noc, že tam prostě budou chodit vypadat hezky, rozdávat drinky a nějak se toho nechytají, takže ještě možná s tím jim budu muset pomoct. Já jim s tím klidně pomůžu. No já jsem si říkal, no. Jako 25 tisíc za hře v kapsičce v peněžence. No to teda, já nevím, co jim je těm holkám tady. Tak, Henkyho přeskakuju už automaticky a rozvrhnutí publikací, no a zba se ven, no a máš slovo. Rozvrhnutí publikací, co jsem tím chtěl říct, tyba. Asi tak, že vlastně přijde mi, že pokud někomu něco nezadám, tak vlastně se nic neděje, tak jsem si chtěl rozvrhnout. Jo, vlastně už vím. Potřebujeme mít nějaký týdenní rozvrh, jo, abychom se dostali do nějakého pravidelného formátu, aby naši diváci prostě se mohli spolehnout na to, že pravidelně budou dostat nějaký obsah. Máme tady Weasel Eats, který by mohl vydávat jednou týdně, máme tady televizní noviny, které doufám, že by taky mohly být jednou týdně. Já jsem se ujmul šlohávání těch aktualit od Daily Globe, abych to zhrnoval do toho Weasel Flashe. Prostě nahodit si nějaký rozvrh, kdy každý den v týdnu by vyšlo něco jiného. Jedno video, aby prostě ten kanál žil a lidi věděli, že každý den tam můžou něco najít a spolehli se na ty svoje pořady. OK. Za mě osobně super. Takže bychom mohli nějakým způsobem udělat teda kalendář nějaký na Arše s tím, že se tam teda budou rozepisovat pořady, články a podobně, které budou který den vycházet. A s tím, že bychom tam teda ještě televizní noviny hodili na ten Flash a na Weasel Eats, ať to sleduje co nejvíc lidí. Určitě, pane Sešno, mi dobrá práce, děkuji, že jste použila to slovo Archa. Archa je pro nás velmi důležitý software, který využíváme a dochází ke spojení zaměstnanců. jsem rád, že máte radost. Jinak myslím si, že nejvíc ještě bychom měli pořešit ty televizní noviny. Bych se chtěl zeptat pana Vokise a pana Alvareze, zvládáte to jednou týdně, ty noviny vycházet? No, jakoby takhle, když máme čas se tomu věnovat a když je hlavně materiál, tak jakoby dalo by se to stihnout, ale jako ono strašně dlouho trvá, panu Alvarezovi hlavně to virtuální studio to taky strašně času zabere, když to všechno udělá a mě taky samotnému trvá, než to všechno zkompletu a tak dále, ale jednou týdně to jednou za 14 dní bych jako si troufal říct, že by to šlo, ale jednou týdně to nevidím jako moc nadějně. Kdybyste měli všechny reportáže dostupný třeba třikrát. Ale co kdybyste dali každý týden rychlý televizní noviny, což by bylo takový sled jakoby informací v rychlosti? No to dělám. A ten Flash, co? To je to, co dělá John, ne? Viděl jsi to, jo? Ne, ale to jsou jakoby aktuality čornuty od Daily Globe, co si budeme, ale rychlý televizní, prostě dá tam třeba dvě reportáže, počasí, sport, zavřít to. Potom klasický nebo velký televizní noviny se všema reklamama, pět táží, počasí, sport. Dobře, tak nebo prostě jen dělat ty malý, jednou týdně dvě reportáže, reklamy. Vemte si, že my vydáváme spoustu reportáží, které prostě Daily Globe nemá a vydáváme je samostatně. Ty dvě reportáže, které třeba vyjdou v tom týdnu, tak by se nemusely vycházet jakoby separovaně, ale mohly by být v těch rychlých televizních novinách. Jakože Weasel Eats, že by byl součástí televizí novin. Že by to bylo v jednom vysílání. No, přesně tak. Weasel Eats nemůže být součástí televizních novin. Na to bychom mohli natočit nějaký seriál rychlej. Já bych v první řadě určitě teda udělal nějaký týdenní schedule, který by prostě pravidelně se točil, popřípadě jenom, kdyby přibyla nějaká aktivita k tomu, tak by se poupravil, ale měl by nějaké svoje rozvržení, které by se dodržovalo a na základě toho by se měl nějaký stát a viděli bychom, že to, co nás čeká v průběhu týdne, jestli si rozumíme. To tady navrhoval teda pan Zbasiven. Tak hele, začneme teda jednou za 14 dní, tady pan Voky si určí, který den chtějí vydat ty noviny a dáme si za úkol jednotlivým natáčecím týmům udělat ze 14 dní jednu reportáž, kterou by potom do těch novin dali. Jo, natáčecím tým tady máme, myslím, že
Levi's, Foxy můžou udělat jednu, já nebo Henky s Mio můžou udělat jednu, uděláme třeba ještě jeden a takhle bychom mohli chodit jako pravidelně, jako dobře naoilovaný stroj. A udělal školení na to, jak dělat záběry v reportáži. Jo, to bychom možná mohli mít taky nějaký... Uhle... No. Vy byste měl možná, pane, z... Noahu vědět. Zbasi ven! Zbahni ven? Jo. Pane Noahu, vy byste měl... Vy víte, personální... Se mi nezastane, cože? Vy víte, jak se správně má točit. Já vím, jak se správně má točit. Dobře, jak teda... Jde o to, aby jsme měli nějaký jednotný styl toho natáčení. Pedro určitě ví, co myslím. Aby jsme dodržovali vlastně, pokud je rozhovor s nějakou osobou, tak vlastně máte nějakou pozici toho kameramana a toho moderátora, reportéra. Já nejradši toho moderátora tam nedávám vůbec. Já si natočím prostě přímo na kameru to, co ten člověk říká a pak prostě to tam hodím. Podle toho, co je relevantní z toho, co říká, aby to prostě mělo styl a dobře to odsejpalo. Dobře, to já si myslím, je to stejný, ale jde o ten úhel toho té kamery, z jaký pozice se to natáčí. Jo, já vím, že když je tam ten, když je tam ten moderátor a ptá se ho na něco, tak to prostě má být za jeho pravým ramenem a jak mu strkáte mikrofon k hubě. Tak ano. Já si prostě myslím, povídá, že když se to tam dosadí do toho kontextu správně, tak tam ani nemusí být ta otázka na toho člověka. A jenom určitě poprosím, pokud třeba reportér nebo nějaký ten moderátor mluví do kamery, tak ať se do té kamery skutečně dívá, nekouká třeba někam doprava, ale v skutečnosti promlouvá pro ty diváky. Tak ať se nějak, ať si kameraman, to asi by měli ty skupinky, ten moderátor nebo někdo si určit, říci, aby ten kameraman byl schopen napozicovat si toho reportéra, jo? Napozicovat si ho přesně na čočku, aby koukal do ní. To je hodně důležitý. Předávat to tu message potom těm divákům. No, když už jsme u toho, tak tady máme jednoho zájemce o to být kameraman ve Weaselu, tak já ho trochu prověřím, pošlu ho natáčet sněmovnu a když tak bychom mohli vytvořit třetí aktivní natáčecí tým. Ještě se slyšnou Sky. Dobře, a aktuálně jsou teda, jak jsou natáčecí týmy? Natáčecí tým je Levi, Foxy. Pedro, pan Vokis, potom Levi, Foxy. Ano. A já, a nebo Noah a Henky. Jo, dobře. No tak, a vy něco natáčíte, pane Alvarez, ještě? Jo, momentálně ne. Teďko se si právě soustředit na ty televizní noviny. No, tak já bych nechal tady pana Alvarez s panem Vokisem ve střižně a jenom jim dodával materiál. Si můžou soustředit na tu hlavní vlajkovou loď Weasel News. Určitě. Myslím, že finančně jsme na tom teďka o dost lépe, vzhledem k tomu, že tam 5 dní po sobě vyjde nějaký materiál na tom kanále. To si můžeme dovolit. A ještě jsme ztratili pana Viktora, takže když to zaplníme dalším kameramanem a přidružíme ho k té slečně Sky, tak můžeme tvořit další aktivní tým. Super, se mi líbí. Tak, A ještě já mám možno jednu vsouku, co se týká teda písané části. Bavíme se to teda o vizuálně nějaké. Ten žije. Tak je jediné pravidelné, co můžeme vydávat, tak jsou novinky. Jinak je všechno v kvázi spontánné, co se ku mně dostane. Nějaký už rozhovory, alebo tak. Ale například nový mám, s Levisom Frostom, tak můžeme například 3x, alebo 2x do týždňa. Že já nevím, mohlo by to vycházet pondělok, středu, piatok, alebo tak nějak. OK. Alebo to už by se prostě určilo nějak ty dátumy. Ale kludně prostě 3x do týždňa by to mohlo být nějaké novinky. Také to drobnějšího rázu, články. Tak, dále tady máme 2 body od Noaha, full time security. Tak, máš slovo? Když tak od Noa, jo. A já ti to nebudu komolit a v případě, když řekneš moje první jméno. No, Katniss. Dobře, Noah. Okej,
No, full-time security je kvůli tomu, že tak nějak si říkám, že grupe 6, jak se oddělá od toho výzlu, tak už to není, nevím, přijde mi, že nejsme spolu tolik v kontaktu, není to tak aktivní, myslím si, že by bylo fajn mít alespoň jednoho nebo dva zaměstnance přímo jako součástí výzlu. Podívejte, já vím, kam tím naražíte. My jsme kdysi měli vyloženě jenom výzlem. Já si to pamatujete tu dobu, kdy tady vlastně sekuritka působila jenom pod výzlem. Já hej. Mm-hmm. To nevím, ale dneska jsem potkal pána, který přišel po jedný měsíce z nemocnice a tak nějak jako byl součástí toho, no. Jo. Ježišmarja. No a jde o to, jako jestli je to pro nás jako dobrý nápad zainvestovat nebo zase rozšířit pozici jako sekuriták přímo v naší společnosti, že by byl pod výzlem. Konec konců G6 je vlastně moje druhá firma, tak jako myslím si, že tam není problém nějak jako se domluvit s panem Harrisem, aby nějaký členy upřednostňoval sem do výzlu v nějaký hodiny. A ty tady tak fungovali, ale nebo jak s nima domluvit, aby sem pravidelně chodili, jo, aby prostě no tak problém, tak když si chcete, tak tam můžete zajet nebo domluvit se s panem Harrisem, řekněte, že vás posílám, že by bylo dobré, aby to se nějak jako upravilo. Dobře. No, tak jo. Henký to dostal. No. Další bod, reklama pro NM Cars, Noa, máš slovo. No, tohle vzniklo z toho, že si mě poslala pro to číslo, tak já jsem obepsal e-maily, že chci jejich telefonní číslo, protože jim chci nabídnout reklamu. Takže mě odepsal tapek, že má zájem, tak já teďka nevím, co mám napsat. Jsem se chtěl zeptat pana Alvareze a pana Vokise, jestli by byli ochotní pro ně nějakou reklamu případně zhotovit. No, určitě by něco šlo udělat. Ale potřebuji vědět, co všechno tam chtějí v té reklamě. Dobrá, tak já to od nich zjistím, napíšu si to. A ještě otázka, je to reklama celkově jako na podnik NM Cars, alebo k té akci, co bude budoucí víkend? Asi to bude na podnik, no. Aha, ok. Lebo napadlo, že vlastně budoucí víkend pod nimi je ten rally závod. Budu chceť něco k tomu. No tak na ten už reklamu má, je to jsem dal do vízu flashe. Ano, že možná ještě něco ještě blíže, ale tak. Už nebudu chceť. Takže za mě osobně napsat jim, jak by si představovali reklamu, potom případně, že se nad tím sednou tady pánové a poslal by se jim nějaký cenový návrh se scénářem. Ano, ano, ano. Nebo z části scénáře samozřejmě dát tam ochrannou známku, aby to nemohli předat Daily Globu a nechat si to u nich natočit. I když by to byla sebevražda firmy. To by asi nezvládli natočit. To by nezvládli, no. Možná s nima udělal nějaký rozhovor 6-minutový, kde by tam vyprávil o tom, jak má rád kočky a jak každý den stává v 7 a dělá si syny minis k snídani. Ale reklama by to dobrá nebyla. Tak a máme tady finální bod od Noa a to je reportáž LSSD z Akademie. Máš slovo. Ano, já bych se nejradši vrátil k té pětce, kterou jsme podle mě přeskočili, ještě než to načnu, protože to je s tím spojený. Jak jste si mohli všimnout, podle toho, co jsem napsal v Arše, už mezi námi není Viktor. Přebrali jeho Daily Globe. No, on spíš zběhnul. No, zběhnul, nevím, netuším, ale prostě jednoho dne, nebo takhle, on za mnou přišel a řekl, podívej se na kanál toho Daily Globe, já jsem to otevřel a viděl jsem ho tam na fotce třetího zleva, jo, takže už tady dlouhodobě jako ani není, nevím, co jako na nás tam vyzradil, nevím, jak dlouho jsme si hřáli hada na prsou, ale v tom, v té Arše už není a vlastně chtěl bych říct, jenom chtěl bych tady říct jako veřejně, že pokud má někdo jakýkoliv problém ve fungování s naší firmou,
Tak máme tady personální oddělení, máme tady produkčního, to jsem já, můžete to řešit se mnou. Vždycky, pokud je nějaký problém, tak to jde určitě nějak vyřešit, nějak to přizpůsobit tomu, abyste byli spokojení. Odchod by měl být vždycky až prostě poslední řešení. Tak a teďka ta reportáž LSSD. Jo, takže ten Viktor vlastně dostal za úkol s tou reportáží jako stoupaní od LSSD, protože on byl taková spojka s policisty, vykomunikovat, že tam bude mít našeho kameramana, až to bude probíhat ten výcvik. Kameramana tam domluvil, ale o to s prominutím zasranýho Daily Globu, takže já jsem tam byl s Henkem na tom prvním výcviku 012. A chodil tam kameraman, si nás tam natáčel, byla tam ta modrovlasá pipina, dělala si poznámky, dělala rozhovory, my jsme tam nic neměli. Jo, tak to takže... bylo by možné případně se skontaktovat s LSSD s tím, že by se, že oni neměli domluvenou tu spolupráci s tím natáčením, zakázat jim tam přístup a případně, že by jsme tam dosadili našeho kameramana. No, nevím, jestli bych vyloženě mohl na ně tlačit, ať zakážou přístup Daily Globe. Tak to... my jsme měli jako s nima domluvu, my jsme s nima měli jakoby o domluvu o exkluzivitě s tím, že jakoby uděláme reklamu tím vlastně Sheriff Departmentu a mohli bychom ukázat na to, co Daily Globe vydali o Legetovi. Jakožto státní složka by měly být nestranný a neměly by dovolit hanění ani vládních činitelů. Dobře, já jakožto člověk, který je v tom zapojený tajně, jako skrytá kamera, tak nevím, jestli to můžu řešit. Myslím si, že by to měl napsat Levi, Madame Evans, já předám kontakt na ní. A myslím já si, taky, ty, že... ona napsala nejdřív než Viktorovi, já jsem Viktorovi posílal kontakt, aby mohl vůbec se psat. No Levi. Tak dobře, tak ty obnov komunikaci s Madame Evans, zeptej se, jestli byste mohli na dalším výcviku to natočit, ten průběh. A Mio, já si myslím, že ty budeš nejlepší s tou exkluzivitou, protože máš kontakt přímo na pana kapitána. Zkusím teda přes pana kapitána to teda takhle nějak zařídit. A uvidíme, co z toho teda vznikne, nevznikne. Ano. Tak. Teďka tady budu mít trošičku slovo já. První věc je tam hierarchie společnosti. Aha. Už jste si všimli, že jsem dneska v brzkých ranních hodinách postovala na Archu graf, pyramida. Nebo graf, říkejme tomu mapa, vlastně pozic, které jsou nad vámi. Všimla jsem si tam i nějakých nesouhlasů, konkrétně Levyho a Foxy, tak se chci zeptat, na čím jste tam nesouhlasili? Jo, já jsem tě ohledně toho psal, pak jsem to odstranil, když jsme si to vysvětlili. Dobře, tak tady ta mapa vlastně slouží k tomu, aby zaměstnanci viděli, jakým způsobem je tady vedená hierarchie, jaký jsou pozice, komu se svými problémy sdělovat a jak to řešit. Bylo to hlavně nastavené z toho důvodu, že jsme se tady párkrát setkali s netolerancí vůči nadřízeným, s tím, že s tím jde v ruku v ruce další bod, zase na tebe, Levy. A je to, co se dělo v pátek, prosím tě, nahoře v tom kumbále. Uh-oh. No šat nám bylo, tak jsme se museli převlít. Můžeme. Nelžu. Mám od jistého zdroje, že se tam ozývaly zvláštní zvuky a bylo mi doporučováno tam nelíst. Tenhle bazén se mi moc líbí. Zrovna jsem zjistil, když tam přišla, tak jsem byla převlečená, já se teprve převlíkal. Děkuji. Děkuji. Jsme byli nahoru výtahem s panem Kuchrostem, ten šel do šatny, šatna byla zabraná, tak ale jsme si dávno. On jeden člověk celou šatnu nezaberl. Jsem se tady sem tam zastavil. To je krásný příběh. Těším o Brnu. Mě, děkuju. Že jsi zůstal pořád stejný. Ano, jsem furt stejný, děkuju. Hodný, skromný kluk. Ano, to jsem já, to jsem já. Který si na nic nehraje. Přesně tak.
Držím palce do budoucna. Slyšeli jste, jsem hodnej skromnej kluk, čete, zasloužím si ty peníze. Já podobně, že jsi šlo roku. Kumbálu, co to nepřijdem pozdě, ne? Kvůli tomu. No, tak víceméně dochvilnost nebyla úplně silná stránka a potom, co jsem narážela na pracovní řád, tak mě Foxy uzemnila tím, že tam stojí, že se nemáme oblíkat kurvy. Což mě celkem jako urazilo, takže mě bylo úplně jasný, co jste tam dělali. A dovoluju si navrhnout teda třetí stupeň trestu, čímž to pádem $5,000 z prémií a varování a zápis do personálního záznamu. No, já nevím, proč bych to měl za převlíkání dostávat nějaký trest. Sex na pracovišti? Žádný sex jsme neměli, my jsme umíme dělat sex přes oblečení. Pokud vím, tak jste tam byli sami a ty jsi byl nahatej. Takže ono já to jsem nebylo. Se oblíkal. Omlouvám se, já do toho nikoho se nezastávám, jenom pouze jsem nestranný a jenom se zeptám. Jo, ty jsi přitom viděla? Viděla jsem nahatý a nahatýho levýho a jak se rychle oblíkala Foxy. Ne, já se ptám, jestli jsi přitom viděla. Já se jenom tam. Tak kdybych je přitom viděla, tak by dostali tečku oba dva, už by tady nebyli. Já bych si to natočil, kdybych je viděl. Takhle, takže takové takže personální oddělení máme, že se tady budou dávat tečka a vyhrožovat, jo? Ne, je to z toho důvodu, že já se s váma snažím jednat se všema prostě fair, na rovinu, když je nějaký problém. Snažím se ho řešit v klidu, ale aby mě tvoje přítelkyně uzemnila s tím, že se oblíkám jako štětka, při tom, že ona se tak chová, tak jako sorry, ale to si fakt líbit tak to už jsou asi problémy mezi vámi a jestli se mnou jednáš na rovinu, tak proč když někam přijdu, tak řekneš, že je to porada pro vůze pro vedení, když jsou tam i ostatní, kteří jsou na stejné pozici jako já, nebo když se zeptám na vůz, tak mi řekneš, že to je pouze pro vedení, když je pro nás to byla sranda. To byla sranda. Já jsem ukazovala, když tak na moje vozidlo, co tam stálo vedle, že to je pro natáčecí štáb, tak já myslela, že si to pochopil. No, tak bohužel ne. Tak jako já nemám vykylání jako od personálního něco, co bych nechtěl tolerovat. Mimochodem diskreditace tady pana z Basivena, to můžu tlumočit, že ano. Já bych to nechal být. Co se týče natáčení reklamy pro JFC, že si řekl, že pana Basiven není důvěryhodný člen Weaselu a že ty máš povinnost vlastně veškerých jednání, co se JFC týče. Pan Poup tady byl a doslova řekl, že se to možná špatně vyložil a já jsem řekl, že jsem to takhle doslova neřekl. Já jsem pouze řekl, že bych měl být u toho, když se bude řešit kreativní část, protože vím, že pan Poup řešil ten telefonát přímo tady v té kanceláři přede mnou, když vás na mě varoval. Takže to varoval na to, že jste ve špatné náladě a že možná řekl něco, co neměl říkat. Yeah. Takže nevím, to nic nezakecávám. Můj návrh stále přetrvává $5,000 zápis do personálních záznamů. Závisí to teďka na vedení, zdali k tomu překloní se nebo ne. Jsem součástí vedení? Po poradě poprosím pana Alvareze a pana Basivena do kanceláře, do hlavní. Určitě. Proč mě? Protože potřebuju s váma tohle probrat. Jo. Tak můj verdikt bude krátkej, no. Dobrý. Potom sdělíme, slečně mi je ten verdikt. Okay. Mě ho sdělovat nemusíte, já ho nepotřebuji. Případně by bylo dobrý do toho světit slečnu Foxy a pana Levyho. No to je ono, když ten trest dostanu. Případně, že jo. No, já se na to počkám klidně. Dobře, to potom skončí porada, tak to pořešíme. Tak z mé strany je to asi vše. Hierarchickou mapu jsme si vysvětlili. Doufám, že ji všichni rozumějí, že ji všichni budou dodržovat. Doufám, že už se tady nebudou opakovat tyhle ty excesy, že budeme zase fungovat tak, jak jsme fungovali. Nebudeme se dohadovat jak na děti na pískovišti. Chápu, že jsem teďka trošičku situaci vyostřila, začiž se omlouvám a pokud došlo k nepochopení ze strany mého vtipu ohledně vozového parku, tak se taktéž omlouvám. A mě je důležité, aby jsme tady navzájem všichni komunikovali. Důležité si to vyříkat, jo. To je nějaká rovnost.
všichni tu pracujeme, děláme tu kus velké práce ve firmě a já bych byl rád, aby prostě tady nikdo nic před sebou netajil a pokud má někdo s někým problém, tak ať to řeší prostě s personálním, po případě s tím dotyčným, když je problém, ale prosím vás, takže žádný frašky, chovejte se jako dospělí lidi. Chceme teďka vyřešit, máme tady problém s jednou společností, nebo to, já to ani nechci vyslovovat, prostě ten název, jo. A budu rád, když společně to dotáhneme do zdárného konce a smázneme jako šváby, jo. Rozumíme si, pojďme to společně zabrat a stáhneme to, jo. Takže poprosím, jo, Weasel Gang. Společně. Ježiš. Dobrá, no. Ne, tak ne. Dobrá, tak doufám, že tohle máme všichni jasno. Budu rád, když na příští paradě to bude větší účast, především ti lidi, kteří prostě mají nějaký problém, ať už to je s prací, že nemají nebo něco, tak je potřeba, abyste tady zúčastňovali těch porad. Jo, ještě to předejte dál. Děkuju. Máte někdo ještě něco? Ne. Za mě asi všechno. Takže my vám děkujeme, že jste se zúčastnili porady a uvidíme se příště. Tak jo, děkuju. S tebou se uvidím za chvíli, jo, jo? Jo, já se chci podívat na nový auto. Je to ještě chvíli, jenom řeším to. Nice. Tenhle bazén se mi moc líbí. Ještě jedna věc. Dá se někde najít housetour od MC Micaše? Dobrý, ne, to neexistuje, to video. To neexistuje. Takové to video z domova ve sně. Ne, nedávno jsem se ho... Chápu, že prostě na pracovišti občas může dojít nějaký sympatii, stává se to. Ale nelíbí se mi, aby se prostě provozovaly jisté věci v naší budově, a není to jako, je to totální klukovina. Jako když vyloženě se odložila porada kvůli ostatním a oni neměli co dělat a bylo to v šatně a byla to rychlovka, tak klidně ať si zašoustaj. Chceme něco natočit? Zablbnout. Dobrý, pardon. Tak bych udělal si klasiku, odhlasoval to. Já jsem teda pro pokutu. Obrnujku za 30 korun. Ale? No, já si myslím, bylo to poprvé, asi bych to úplně hnedka nehrotil. Dobře. Já bych to taky nehrotil. Dobře, tak jsme odhlasovali jako jedný. Možná první trest. Ne tři rovnou, jenom první ten vytýkací hajzel, nebo jak se to jmenuje. Vytýkačku to ne, to si myslím, že vytýkačka se dává až jako v těch dalších případech. Jo, personální zápis teda. Dal bych prostě napomenutí jenom. Zápis. Napomenutí. Jo, dobrý, jo. Takže... Jedničku bych jim dal. Dobře, takže pane Zbasive, nezvíte teda s tím je, jaký byl verdict, byl to 2-1. Dobrá. A tedy, když žádný trest nebude, pouze slovní pokárání. Žádný trest, pouze k pokárání. Aha, dobře, no. Okay. Napíšem si k ním poznámku, že šoustali tom kabinetu. Tak, ať slečna mi asi zapíše do poznámek, teda, že už se dopustili něčeho. Dobrá, jo? Tak jo. Tak za ní skočte. Děkuju. Ok, děkuju. Mějte se, pane Kravčenko. A prosím, ještě, kam když vy se učíme, nebo vy jako, co jdete potom? No já potom mám něco důležitýho. Co máte? Patrolu. Jako patrolu? Vojenskou. Dobrý, jestli jste jako patroli, tak prostě hlavně upřednostňujte práci, kterou máte, jo, žádný, že si někde budete lítat tamhle nějaké vojáček a dělat si nějaký jako akce, jo, prostě máte tady nějaké povinnosti a budu dělat, až to budete dodržovat. Jasně, ano. Jo, takže si nehrajte na mariňáka nebo ano, pane Kravčenko. Ano, výborně, přesně tohle nechci, abyste dělal. Jo. Rozumím. Tak jo, není problém, pane Kravčenko, za ty prachy, co mi dáváte. No, ještě aby ne. Za ty prachy, jak rimere. Kuky si. Dobře, a za ty prachy budete taky normálně se oblíkat hlavně. Zděláte? No hurá, pojď prosím tě. Běžte si hrát už, běžte. Ano, běžte. Pane Kravčenko. Říkám ti, pojď se mnou. Já mám dost. Teď budeš si začubět domů do toho, když zadělal, se flákaš jenom. Pojď se mnou nahoru. Nechci hádat?
Potřebujeme spustit detektivní řízení, potřebujeme nazbírat důkazy, všechno a tak dále, tak dále. Než je, dojde k verdiktu. No tak jako nechceme je odsoudit bez jakýkoliv důkazů, potřebujeme vzorky DNA, potřebujeme pořádně zinscenovat tu situaci. Dobře, tak v případě tohle... já víceméně se můžu vysrat na nějaký psaní řádu, můžu se vysrat na nějaký hierarchický mapy a podobně a personalistka je tady k ničemu. Zhodli jsme se na tom, že dostanou poznámku. Já jsem za to, aby se jim dala jednička místo rovnou trojky, když je to poprvý obecně. Jasně, bylo řečený na té poradě, kdy jsme rozhodovali nad tím, jaký tam budou postihy, tak na sexu na pracovišti prostě bylo daný rovnou trojka. Chtějí benefit prostě na to, aby jim Weasel platil byt a oni budou dělat tohle a budeme to ještě procházet. Fajn. Ano, pane Kravčenko, co se děje? No, taky průšvih. Mi chybíte. Jaký průšvih? Jaký průšvih? Prosím vás, kde jste? No, teď jsem tady v Kumbálu, smijou. Jste v Kumbálu? No, v Kumbálu, převlíkáme se. Dobrý, prostě potom přijďte dolů, jo, do hlavní tý vestibulu, jo? Jasně, přijdeme. Jo, děkuji. Zatím. Pane Morgan? Kto má? Jak pa... Ježišmarja, pane. Ados. Ježišmarja, pane, co si vás patu. Jste tak hrozně podobný. Ježišmarja, takový jsem měl háro. Otočte se oba dva, otočte se tam. No. Tak ale pan Morgan? Co? A má jazvu. Přijde vám to, když se otočíte oba dva zády, tak to dost podoba je tam obrovská, jo? Tak se... No, já mám větší zadok. Já mám větší zadok, počkej. Tak já mám svůj názor, pánové, v pořádku. Dobře, no. A slyšeme, výborně. Slyšeme, jo, prosím vás. Úplně jsem zapomněl, na ty byty. Aha. Já můžem to obět, jestli máte čas. Aby jsme rovnou koupili klidně. Já to je to, co vybrala ona, to je dobrý. Dobrý, tak já počkám, až přijde. Tak to. Oh yeah! Co máte bývaně? No, firemní, pro zaměstnání. You touch my tralala. My ding ding dong. Na plaži. No. Však jsme tam boli. Yes. Mario, co to má na sobě? To jsem mu kupovala já. Aha. Jo, jo. Já vím, je to trošičku nevhodný, trošičku vyzývavý. Prosím tě. Jo, jo. Ten co natáčet, nebo... Jo, jo, vojenskou tu patrolu. Vojenskou? No, no. Já vám nerozumím. Podívejte, pane Zbasivene, chci pořešit ty byty, chtěl bych je dneska koupit. Dneska? A co, no. Co je teda potřeba, pane Kravčenko? No, záleží by se pojďte, podívat. No tak pojďte, já vás vemu autem. Tak jdem. Mějte se, pánové, mějte se. Já jdem s vámi, já se tam pozdravím těž. Ty fadu, ale co moje patrola? Jaká patrola? Vojenská. Jaká vojenská patrola? Podívejte. Budete vojakom, pan... Kde jste zaměstnaný? Ve Weaselu. No vidíte to. Tak tím pádem, jo? Mhm. Jedem na vojenskou patrolu, tak jsi samozřejmě. Jsi koupal nový auto? No. A tak to gratuluju, to je hezký. No já jsem ho spíš dostala jako služební od... Odpracovala si ho. Cože? Ano. Jsi měl dostávat u nás, sakra, tyhle věci. No tak on mi ho rovnou hodil do fulu všechno. No. Pan Nuevo. Speechless. To není náhodou ten... Kapitán, ano. Ano, ano. To jsem se povedal. To pana Nudlova znám vlastně, ten dělá toho LSSD, že? Kapitán LSSD, vlastník firmy právnické Mirror LEC. Co ještě?
pravidelný návštěvník Vanilla Unicorn. Ale to nějak víš, proč zrovna ten Vanilla Unicorn o něm víš? Ty tam chodíš taky? Tak potkal jsem ho tam, když jsem tam byl, no. A kam vy chodíte do klubu? Ne, už nechodím, už ho zavřeli přece. No, už ho odevřeli znovu. Jo, jo. Vanilla má znovu otvorené? Ano, koupili to, někdo to koupil. Kdy to byl ve Weasel Flash, pane Froste, vy se nekoukáte na moje bleskové noviny? Já jsem mal dovolenku, ospravedlňuji se. Ach, tak dá se to rychle napravit, přece jenom je to 2 minuty jenom. Počkejte, já se pozrám na telefon, nejde to jen pozrát. Toho si vážím, kolego, děkuji. Nic. Vidím, mám tam srdíčko. Hlavně tam prohrávají naše písničky. Jako nejsou úplně naše, my jsme nenahráli. Teda ne, no. Ty, co se tam nahrávali, jako by to, tyhle tam byly ještě nahraný od pana Prince. Tadle ne, tadle určitě ne. Jo, tahle tam byla od Prince, ale... Ty ta byla od Prince, ne dlouho. Jenom zajímá, jak se to jmenuje. By Daily Globe. Už si to přejmenovali. Já to nebudu ani komentovat. Jo, pardon, já to vlastně, měním. Tady to je. Tohle je ta, ne? To znáte, ne? Jo, to je z Arcaneu. To nevím, co je. To je skvělý seriál, tak zatraceně miluju. Sice ne tu hru, ale ten seriál vypadá hodně dobře. Říká vám něco League of Legends, pane Kravčenko? Jak? Na navigaci. League Legend. Ne, to neznám. To je taková... To je jak Dota, ne? Jo, já přesně tak. Ne, zase hrabal na navigaci. Já ne. Já znám jenom hru, nějakou hru, která se jmenuje Šuplátko. Nebo slyšel jsem o tom, Šuplátko. Tak, tady co jsou ty, co jsem vám posílal. To je nějaká... Nějaký teroristi a counter teroristi, Šuplátko. Co smějete? To zní jako něco, co se dělá ve třetím patře ve Weaselu v Kumbále. Tak znáte to nebo ne? Šuplátko neznám, pane Kravčenko, ty, ale je to fakt originální název pro souboj policajtů tam... s teroristy. Ano, a pokládala se tam bomba. To zní zatraceně podezřel jako Counter Strike, no. Jo, to bude ono. Tady? Co jsem vám tam posílala? To je ono, jo, tady. Já se jdu podívat, počkejte. Chodem se podívat. Pojďte. Šuplátku. Jo. Musím pochválit, ale je výběr farby. Podobně. Děkuju. Tady je volná. Jo, vypadá to, jak pěkný skin. 16, 17, 18, 19, 20, 4, 5, 10. Vy jste chtěli ty vrchní patra, že asi? Ježišmarja. Je to úplně jedno. Zakoupit by 200 klacků. No, se může mrknout dovnitř, jak to vypadá. Tak se jdem podívat. Dobrý den, pane. Zdravím. Já jsem se chtěl zeptat, vy jste mi potom už nevolal. Já vím, protože jsem se nemohl jsem se vůbec dovolat tomu panu Chingovi. Jo, takhle, aha. Takže, až se mu dovolám, tak se vám ozvu, jo? Dneska by mohlo proběhnout to natáčení. Natáčení, a já bych potom chtěl ještě nějaký, nějaký požadavky a takhle bych potřeboval. Víte, ať se trochu nějak dohodneme. Jo, můžete tam přijít a rovnou se dohodnout, jo. Bylo by možný mít pseudonym? Určitě, jemu je to asi jedno, hele, on chce jen vaši prdel, jo, jemu jedno, jak se ta prdel bude jmenovat. Bylo by v pohodě, kdybyste mi říkali horsdick.mpeg? Horsdick.mpeg? Ano. A není to špatný pseudonym, to je skoro jak worstdick. Jestli to bude v pohodě, abyste tam mi neříkali třeba jménem a takhle, aby mě nikdo nepoznal. Ne, v pořádku, dobře, Horste.
tak jo, tak děkuju. Tak potom, když tak volejte. Jo, Horsdick, ještě... Horsdick, ne, jo, aha. Horsdick.mpeg, ano. Vy máte koňský péro? To bychom pak no, pořešili. Myslím, že uvidíte sami. Jsme se bavili. Jo, tak já tam možná ani nebudu, ale hnedka jak s panem Chingem se spojím, tak vám pošlu číslo na něj. Taký tip na bydlení ještě někde něco, že bude se to ohledně, ohledně toho práce v tom výzlu, řešilo se to nějak? V pondělí se vám počítám, že budete točit tu sněmovnu a pak se pobavíme. Jo, a to je zítra, že jo? Ano, to je, pondělí je zítra, přesně tak, pane. Jo, super, super. Tak jo, tak... Tak volejte. Jo, budu volat Horsta Fuchse. Horsdick.mpeg, napíšu vám to do zprávy. Co takhle vzít nějakou velkou nemovitost? Okej, mějte se. Díky, naschle. Říkám na případně v Mirror Parku jako, nebo na ve Vinewoodu nějakou vilu. To jsou malý, no, já bych vzal něco velkýho. Ale v těch Vinewoodských vilách je jenom jedna ložnice vždycky. Není mu 16, to by nemělo RP tam. Legion RP je tam. Ty Legion je úplně out of loop, mi přijde. Legion furt nenapojil. Ale co jsem byl, co má jeden můj blízký známý, tak tam byly aspoň tak 2-3. Horsdick.mp. Ale myslím, že určitě tam mal 2. Tam malé hosťovsku jedno. Zdravím tě, že ne? Čau Maxíku, čau, čau, co jsi potřeboval? Teda ještě, a buď uděláme tuhle variantu. Prosím jak my se furt nějak naháníme, ale na rovinu potřeboval bych udělat nějakou závěť, jestli je to možný u tebe. Závěť? Čemu? Jo, já mám teoreticky jednu izbu volnou. Kdyby se mi něco stalo, tak aby byla zajištěná přítelkyně. No, to vyřešíme, samozřejmě. Rozumím, rozumím. Ale variantu, co říkáte, pošli, co chceš komu odkázat a já ti to sepíšu. Co to myslíte, dejte na to nějaký váš problém. Jsi úplně nejzlatější, díky moc, že ne? Jo, v pohodě. Maila máš, jo, super. Říkám, tak jo. Že bych mohli zkusit potom nějaký to velký sídlo. Tak jo, tak fajn. Tak jo, a dávej na sebe pozor. Je si něco? Co si, jako, na co se přikláníte, no, víc, jako je to na vás. No, snad doufám, že ne, ale víš, co lepší by připravenej, než litovat. Jo, já si rozumím. Okay. Dobrý, že díky moc a jo. Pošlu ti to všechno. Dobře, měj se. Drž se, čau, čau. To bych zjistil, abych nezjistil sumu a podle toho bych se asi odvíjel potom. Niko včera dostal CK, ho prostě jel, naramovali ho, odletěl prostě ze silnice, sebrali ho, odvezli ho pod most a tam ho rovnou podřízli, ty vole, normální poprava. Ve dvou lidech, prostě lidi snesou a nebudou se vraždit mezi sebou. To. Já bych třeba pana z Bosivina dal s panem Henkým na pokoj. Dobrá práce, pane Kravčenko. Na to bydlení teďka řešíme. Že byste no jo, ale řekl jste moje jméno správně. Jo, no vidíte, no, to tak se asi učím. Že byste bydleli spolu s Henkým. Já s Henkým? No. Nějaká lepší možnost tam není? Já bydlení mám. No. No tak jako, tam to není povinnost té práce u pana Nueva bydlet u něj, nebo je? Bydlení zadarmo. Tak jo, dobře, no, tak jestli šetříme místo, tak se klidně s tím Henkým nějak zcuknu. Ale jestli tam bude dělat bordel, já se nevyspím, tak to výrazně sníží moji pracovní efektivitu. Ale podívejte se, to se pak rozšíří, pokud tak koupíme další a pak budete mít svůj vlastní úplně. No okej. Okay. Co říkáte? Dobře. Ale to stále, bude to stále majetkem výzlu, abyste viděl. Jo. Stejně jako ten neon. No, stejně jako ten neon, jo. Jakože to nemám demolovat tam, nebo si tam nemám brát prostitutky, nebo jak to myslíte? To je mi asi jedno tohleto už. Když mi to nebudete říkat. To si myslel jako srandu, vy? Samozřejmě. Jo, prosím tě. Proč bych si platil prostitutky, když mám tebe? No já nevím, protože já jsem ti ještě nedala a prostitutka tě za menší úplatu dá. Maria, to je zase debata tohleto, o čem se tady sakra bavíme? My takovýhle debaty máme celkem často. Já mám radši dlouhodobé investice, no. No, a to jsou? To, pane Fravčenku, nebudem to rozebírat, dobře? Tak cáluj. Dobře. Aha, no něco jsem zacáloval, no. Ježišmarja. Každopádně poslal jsem mail tomu z NM Cars.
To znamená, a co s ním? Uvidíme. A ohledat toho závodu, jo. Čo je budoucí. Jo, jo, jo. Takže tak. No tak, no, že jo. Prosím? No ano. Teraz? Čekajte, přišel mi, jo, dobrý. Ta vojenská přehlídka trochu spěchá. Ach jo, co to asi přišlo za mail. Co pak? A slečna Foxy napsala. Slečna Foxy, už se asi dozvěděla. Nebo jsme jí neřekli ten verdikt. Vy jste neřekli ten, vy jste neřekl pane McDill ten verdikt. Vy jste řekl, ať ho řeknu my jenom. Aha, a řekl se to? Já si ho ještě neřekl. No řekl Mach. Jsem, že... Řekl jsem, že dostanou poznámku. Jakou poznámku? Pokud vím správně, tak jsme se domlouvali, nebo bylo řečeno na té poradě, že pokud dojde porušení tohohle bodu, takže okamžitě prostě třetí stupeň. No, my jsme se tak nějak zhodli, protože jsme neměli jednohlasné rozhodnutí. Ne? Já jsem hlasoval pro tu pokutu. 5000 premí. Já jsem na to hlasoval, ale chlapci mě přehlasovali, takže prostě to bylo tak v pořádku, takže... Nic jako jenom pokárání. Váš hlas se počítá za 300 majitel. No, pan Alvarez taky. Ale pan Alvarez se nesnaží tak jako vy. Ale, to není pravda. Ale je, takže jste to odhlasovali vlastně, takže dostanu tu pokutu. No, já jsem měl rozhodující hlas teda asi, ne? No, já bych, podívejte, dáme to takhle, uděláme to tady tou formou, sice mi nelíbí ten mail, co mi teďka přišel. Já vám to ještě přečtu teda. No. Dobrý den. Zapálit, jo, jo, zkušte si zapálit zatím. Já si zapálím tu, je to jsem počet. Ale by mi právě doma řekl, co se řešil na poradě. Omlouvám se, ale slečna Mia užila své osobní spekulace k potrestání nás za něco, co není pravdivé a je zcela smyšlené. Vyprošuji si toho jednání z její strany, to beru čistě jako šikanu a snahu někoho potopit. Oba s Levim jsme dočasní a spolehliví. Vše vždy splníme a dodáme. Slečna Mia je přehnaně agresivně odbytečně ráda, vyvolává hádky a negativní auru. Celou upřímně říkám, že pokud se tento smyšlený incident bude řešit a pokud Mia bude nadále dělat zle, oba z výzlu odcházíme. Nemáme zapotřebí, aby žena, která byla ještě nedávno tupá influencerka, ničila život studovaným slušným lidem. S pozdravem. Já vytvářím negativní auru, to bylo dobrý, to se musí vyřešit, tohle se musí vyřešit prostě, to je jako... Já se stojím, jako aby mě urážela tupá influencerka, nazvala mě štětkou a ještě tam píchala a dělala ze mě lhářku. Nezájem. Jak tohle vyřešit diplomaticky? No, vezmu si je prostě, kanceláře, všechny. Asi možná nejlepší by bylo, kdyby se to nějak vyřešilo mezi vami. No, tak nebo jako osobně nemám já nebo je vezmeme jako do kanceláře. A problém já je víceméně jako pochvalu dobrou práci, stála jsem i víceméně za Levim, podporovala jsem ho a pokud hodlá hrát tuhle hru, dokážu to hrát taky. Pojďme to nějak vyřešit. Pojďme nějak. Žádný hry bych nehrál, jo. Prostě vzal bych celý Weasel, vzal bych je nahoru do šatny a prostě udělal bych tam hromadnou soulož a ti dva by se jenom dívali, aby věděli, pane, jaký to je, když prostě se souloží a oni se můžou jen dívat. Za mě jako osobně je celkem hloupá výmluva to, že šatna byla a jakmile jsem odargumentovala, že se tam tři lidi vejdou, tak já rázem hledal jinou výmluvu, že prostě nenechá svoji slečnu převlíkat před cizím člověkem, tak se měla převlíknout pro boha doma. Neměla střevlíka v práci. Proč lidi nepíšou jako SMSky? To bylo hledání je pravda, že tam trochu pribral, ale zase... Když se slyšel, my jsme se tam smestili. Tady mi by si zalebetný čán byl všichni, ale všichni se jít. Poprosím, domluvte nějaký sezení, domluvte s nima, protože já tady nebudu trpět nějaké interní problémy. A jenom buď takovýhle banalitám, prostě vůbec se mi to nelíbí, prostě. Zakážu, aby se do smlouvy dáme, že se nebude moc nikdo vázat jako zaměstnanců. Je to prostě zbytečně škoda, že na takovéto banalitě a... Se to tady hroutí, no. Jo, to jako kdyby jsme rovinu, jo, prostě ale... rozdali jsme si to tam, nevydrželi jsme to, tak řeknu OK, stalo se to poprvé, nebudu to řešit.
prostě máte to, berte to jako dutku, já berte bych, to já jako to s nima vyřeším, bral bych to prostě, že OK, měli třeba kde bydlet, ještě neměli ty byty, nebylo to zavedený. Teď oni mají barák, oni ještě si sami řekli o prémii na to, aby jim pan Kravčenko platil barák. No tak v tom případě jo, když mají vlastní barák, můžou šoustat tam, tak proč do prdele, vole, zase zaseměňujou moji šatnu? Dobrý, tak jak? Pojďte naši, domluvit něco, pane Zbosime, domluvte něco s nima, sedneme si a probereme to, jo? Ale, jak říkám, jo, prosím, no. Udělal bych to v obou strany, udělal bych jim ten první trest místo třetího, aby ne, prostě... Ne, třetí rovnou. Řeklo se prostě rovnou třetí, budu se zatím stát. Jako s prominutím, já se nedělám zuby sráč a jako, aby ona mě ještě pak takhle jakoby urážela a neřekla mi to ani do očí. Jediný, co řekne do očí, že se oblíkám jak štětka. Na rozdíl od ní se jako ta štětka nechovám. To chce nějaký osobní setkání, byste si to vyříkali. Já říkám jeden blbej kec a za tvojí hlavu do země. Ne, hlavně v klidu. To by nebylo úplně... Já od vás potřebuju tu profesionalitu s tím, že máte nadhled, jo, od vás to očekávám. Nenechte se prostě tady tímhle rozhodit. Prostě. Já se nenechám urážet od ženský, která si napadla na palici růžovou, tyhle chodí tamhle v křiklavých barvách a říká tomu prostě reprezentativní vzhled. Já se oblíknu do černý, ano, prostě mám kratší sukně, ale prostě chodím normálně oblíkaná, ne jako tyhle tamhle z nějaká zkouřená smažka, tyhle duhová kráva. Jo, Mio, ale ty nejsi žádná smažka, jo, ty jsi inteligentní žena, která je nad věcí, která je vlastně vedoucí personálního oddělení, takže ty prostě se nesnížíš na její úroveň a hezky firmu prostě vyřešíš. Takže říkáš jinými slovama, že to mám nechat na hlavu. Ne. Ona za to dostane trest, samozřejmě, pokud se tam bude k tobě chovat hnusně, tak dostane další trest, protože to bude dál v nesouladu s těma pracovníma podmínkama a pracovním řádem a... Prostě nějak se to urovná. Co to? No, ale Santos prostě. Jo, život. No, život je boj. Živíme a nějak to zkusíme vyřešit. Jako s prominutím za všechno, co udělala, dobře jsem jí pochválila. Pochválila mě Levyho, snažím se s něma komunikovat normálně, slušně. I normálně slušně jsem se zeptala, co stojí v pracovním řádu. Ona kolem mě prošla a... Takhle, ještě teďka vám to přímo předvedu. No to, že se nebudeme oblíkat jako štětky. Já tam byla oblečená v černých šatech, prostě, které jsou prostě kratší. Ale jsou takový banály, to jsou úplně zbytečný, prostě, ale nelíbí se. Na mě to působí, jak kdyby ti to prostě vytýkali, že ten řád vůbec existuje. Prostě mi přijde, jak kdyby tě brali, že ty jsi vymyslela nějaký řád, že ty jsi rozhodla, že se nebude šoustat na pracovišti a prostě udělali to na truc. A ještě ti za to vynadali. Já budu to respektovat, prostě jako, se to bude respektovat. Nevím, ale toto je blbost, no, měli bychom... jak živá. Živá, a jako hlavně odcházeli z té porady a teďka tam jako začali slavonosně prosazovat. Tak jdeme si zapíchat nahoru do šatny, ne? Nevím, od jak živa, jaké pravidla platili a aj keď jsme nemali tento rád spísaný předtím, tak jsme vždycky chodili normálně oblečený, alebo respektive prostě... Musíme jim dát na vědomí, že tady tyhle pravidla prostě nevymyslela Mia, že to prostě ano, dává to smysl obecně a i když někteří z nás s tím úplně nesouhlasí, tak prostě to jsou normální pravidla, podle kterých by se každý pracovník měl chovat úplně jakékoliv firmě a měli by to prostě respektovat tak, jak to je, než si to vymyslela prostě nějaká nová personalistka. No počkejte, dobře, já to chápu určitě, ale tady taky se musí brát potaz to, že seš tam Mia, to dostala za úkol. Tudíž plnila svoji pracovní povinnost, aby ten řád sepsala. Tudíž jako no, není já důvod, jsem to aby, sepisoval s ní, nějaký... takže ona v tom jako není ani sama. Dobře, a pokud je problém, tak ať jdou za mnou. Já jsem dal úkol, já jsem to zadání. To je druhá věc, jak mají problém s tím pracovním rádem, tak mali to řešit, ani je to prostě... Nebudu to bojkovat, nikdo to bojkovat nebude, prostě nebude, ne? Ještě na tý poradě jsem se jich ptala, jestli jim všechno je jasný, jestli k tomu mají nějaké připomínky, jestli se k tomu chtějí nějak vyjádřit, všichni řekli, že to je jasný. Prostě jako nebude se tam mrdník, bude to mít nějaký řád pravidla, nezajímá mě to, jo. Chápu, každý má nějaké potřeby, my ty lidi potřebujeme, jo, co si budeme, já to vám říkám na rovinu, potřebujeme, aby ty lidi byli a myslím si, že jsou kvalitní zaměstnanci,
že se na ně dá spolehnout, ale prostě jako pravidla jsou pravidla a všichni dodržujeme, všichni do jednoho. Je to tak. Občas někteří teda občas vybočí, občas se to stane, že? Ale prostě... Ne, ale já tady mluvím o tom, kdyby prostě ten Levi a Foxy řekli, jo, prostě ulítli jsme, neřeknu ani popel, řeknu, jo, je to poprvé, stalo se, v pohodě, pojďme to vyřešit jako lidi, berte to jako napomenutí, stane se to ještě jednou, budeme to řešit tak, jak to je v řádu. Ne, oni se mě dělají ještě píču. Pojďme to vyřešit, prostě domluvte, pane Zbosiven, domluvte něco, prostě sednem, nechám to na vás, vy jste kreativní, vy máte nápady, jo, a vojáčka si můžete hrát někdy třeba v průběhu týdne. Tak ono podle mě by tak pomohol dost i ten team building, tam by se možná podobalo nějaké lady. Vyřešit vztahy ve Weaselu, mám to napsaný. Ten team building, ne? Nebylo to tam rozhraný? Jo, ten team building by byl dobrý. Já musím skontaktovat Galaxy. Jo. Ten GlobeNet vyhraje. Jako když si vezmete za pane Kravčenku jednu věc, já jsem akorát nahodila ten... tu hierarchickou mapu a první dva, co tam jakoby vyjádřili nesouhlas, tak byla Foxy s Levem. Jakože, ale s čím nesouhlasili? Nevím, prostě nesouhlasili a jako okamžitě jako tam hodili prostě negaci a pak Levy mi posílal, jako jestli ten hierarchický řád vzniká na základě toho, že Levy má občas roztržky na place prostě s Noem. Říkám, není to kvůli tomu, řekneme si to na poradě, kvůli čemu to je. Jak, ale já například tomu to... Tomu to absolutně nerozumím. A vemte si, že Foxy nešla... A ještě jedna hezká věc. Věděla Foxy, že se to tam bude řešit, že to tam budu řešit na té poradě, že tam něco dělali v tom kumbále. Proto nepřišla. A najednou prostě píše e-maily prostě tohohle rázu. Já nevím, jako za mě ten... Za mě je to přiznání viny prostě. Hierarchie dva absolutně smysl, jako nevím, proč s tím jsou vlastně. Prostě to je jako klasika prostě hierarchie. Prostě je tam nějaký management, pod tím jsou prostě menš... Já nevím. Proč s tím mají problém? A já bych pana Leva je klidně povýšil zase. On dělá skvělou práci. Pan Levy, to jsme řešili tady s panem Kravčinkem, že se mu bude upravovat smlouva na... A že bude režie. Nebo co jsme to tam řešili. Já bych ho trochu vejš, že se necítí blbě. On jako je hodně důležitý pro Weasel. To zase bacha na to, jo. Sice si zašoustal v kumbále, ale ty věci, co dělá v té střížně, tak to je taky porno. To víme, to určitě. Každopádně jako to... Jako já si Levyho i Foxy za jejich práci vážím, ale za jejich chování prostě ne. To dá rozum, to se ti nikdo nediví, no. To jako to chování vůči tobě, když si je přistihla, tak to se dá vysvětlit jedině tak dobře, že měli ještě krev po hlavních orgánech. Haló? A já rozmýšlám, ale když se chce teda povýšit na tu režiu, tak asi bude muset být vytvorena nějaká nová. Asi či? Když nám je asi za to bude muset být upravit ta hierarchia. No, teď to tam je upravené. Doufám, že Lvaj odejde taky a bude tady po ptákách a Daily Globe bude sledovanější než Weasel. Management, redaktor, moderátor, postupce, doufám, ale kde bude... Doufám, že šlápneš na Lego, Venco! Jak se ti to líbí? Redaktoru, režie. Aha, okej, dobrá. Okej. No, myslím, to chápal správně teda. Dobra, tak potom ještě kok. Tak Henký jde do války se žlutýma, chudák reportér. Aha, a jak to, že se dějou takovýhle věci, když on je na patrole a já nic? Dobrá, no, já se omlouvám za svůj emocionální výbuch, prostě. Já to chápu, pojďme to s to taky chápu, vyřešit. Jo. Já, no, je důležitý, Noem. Aby se to vyřešilo. Noem. Co? Co Noem? Když říkáte no, tak to zní jak nohou. Noeova archa. No tu archu hlavně používejte jako. Pro mě to je důležitý. Ježišmarja, Noeova biblická archa, pane Kravčenko. Ne. Tohle je náš interní systém, který využíváme, myslím si, že dost a budu rád, když ne, ho budete využívat. Ne, ale on vám vysvětlil skloňování jeho jména. Jo, já to vůbec po mně nechtějte. No jo, dobře. Neměl jste si měnit jméno. Jako podle mě to byl dobrý krok na základě. Náhodou, spletl jsem někdy vaše jméno? McDill? Spletl jsem ho někdy? No? Určitě se to spletl, pane Kravčenko. Nechci se začít jmenovat
Ne. Na pana Dick je baví? Možná. Nebo Dick jebal? Teďka řeším pro klienta jednoho cápka, ten chce mít pseudonym horsedick.mpeg, tak možná to je taky.